Martine, jak to vypadá s tebou a s Jirkou na příští sezónu? Takže Jirka vlastně souhlasil s podmínkama, kterýma vlastně, na který jsme měli upravený na letošní rok, protože, jak víme, finanční situace prostě je taková, jaká je a tomu sportu nepřeje. Nicméně já jsem rád, co se mi podařilo sehnat nějaký finanční obnos a Jirka vlastně přistoupil na tu nabídku, takže nějakým způsobem můžu říct, že dnešním dnem v podstatě jsme se domluvili definitivně, že pojede i v příštím roce za osíčka MX Team. No a já k tomu můžu dodat jenom to, že jsem opravdu rád, že můžu spolupracovat s člověkem jako je Martin, protože já jsem měl tu čest s ní jet před loňským a loňským roce družstva, tak tam jsme se trošku oťukávali, trošku jsme se poznali a v letošním roce došlo ke spolupráci od poloviny sezóny a jsem hrozně rád, že to prodloužíme a pojedeme spolu celou sezónu a já jen doufám, že Martinovi se budu moc odtěčit nějakým dobrým výsledkem a udělám pro to všechno, aby prostě jsem nesundal z motorky jedničku.